Vítáme vás u druhého dílu o menhirech. Tentokrát jsme se vydali za menhiry na západ od Prahy, do Horměřic a do Zbuzem. Je zde menhír, který pochází zhruba z doby 300 před naším letovačem, tedy z doby kultu. Velikost menhíru byla 1 metr a váha něco málo přes 1,5 tuny. Jak vidíte, dnes je menhír daleko menší, protože v roce 1995 byl poničen. Dnešní velikost dosahuje přibližně 1 metr. Tak, nyní se nacházíme ve Zbuzanech, kde je mimo muzea automobilů se nachází i dva menhíry. Jeden novodobý z roku 2000 a jeden starý. Buzanský starý menhír má zhruba 80 cm nad zemí. Odhaduje se, že je dohromady asi metr vysoký. Identifikovaný byl poprvé jako menhír zdejším kronikářem inženýrem Kopřivou. Ale první písemná zmínka o tomto menhíru pochází už z roku 1758 z josefínského katastru, kdy zdejší místo bylo označeno jako pod Ouhorem u Kamene.